Ahoj, vaši přátelé, máme tady 46. pokračování, si to dobře vypočítávám, a nemínu mi se po svátcích a před dalšími svátky a před novým rokem a tak dále. Brambory, sklizně a tak dále, to nás všechno čeká. Já vám samozřejmě děkuju za přízeň, kterou jste věnovali v tomto roce, protože příští asi Bergman už vyjde v následujícím roce. Takže samozřejmě za to velké díky, to je jen tak na úvod, to se sluší a patří. To patří vám, co já jsem dělal zase samozřejmě v historickém okénku. My jsme skončili obměnou toho vozového parku, dneska v tom možná budeme pokračovat, že nám zběrou peníze, ale zásadní věc je, že se dneska chci přesunout ke sklizni. Máme tam tohleto zhodně, pěkně po pořadě, červen, že začíná to pšenicí, pak myslím oves, ječmen a postupně skončíme v srpnu na těch bramborech, na to se těším samozřejmě nejméně, ale takový hej. Co jsem dělal já? Mezitím popohnal jsem čas a můžete si tipnout schválně, co jsem dělal, no? Jasně, kozí, kráví, slepice a tím to víceméně končilo. Ještě jsem teda zherbicidoval ty brambory, protože jak jsem říkal, tam chci fakt maximální výtěžnost letos, takže tam jsem hodil herbicid. No a víceméně to všechno, přesunul bych se dneska do června, na začátku do slunného rána. A asi bychom mohli začít tou skliznitou pšenicí, protože tam na tom poli samozřejmě chci hned letos zasadit ještě trávu. A bude to samozřejmě víc řezník kontrolovat. Minule jsem měl ten lifehack s těma paletama, to taky bych šel zkontrolovat, ještě možná tam zavezeme nějaký zase zvířata. Narodili se nám krávy minule, je toho fakt hodně. Mlíko bychom taky mohli odvíct, víte co, jdeme na tohle červen, slunej den, jdeme se na to přesunout a juknout, jak to vypadá a chová se. Jo, je to ječmen, máme tam herbici, všechno, parádička, tu slunce praží jako blázen, tady okraje potřebuje vápna, ale víceméně to celý, jdeme pro kombajn, začneme sklizní. Pak nás čekají ty brambory, tam jsem teda plevel použil herbicid, všechno pohnojený na 100%, takže bonus výnosu je 88% a roste to. Já jsem tady připravil dokonce i ten zázrak z hor, tady tu novinku, s čím to budeme sklízet, ale to ještě samozřejmě tady bude do té doby překážet 10x, takže to radši hodím na ten zvouček, takže to radši hodím takhle na stranu. A jdeme na sklízeň. Tam to takhle hodně připravím, takhle kam ke kary, protože tady budu teď jezdit s kombajnem a ze vším, tak ať mi to tady nezavazí. Pozor na vrata. A já si myslím, že dobré. Tak, skákneme do kombajna. Zvířata, všechno mám doplněný, kdyby vás to zajímalo, můžeme na to juknout optikou. Kozí mléko musíme a určitě vyvezeme i to kravský, protože tam budeme skoro už taky na full a to už bude letos druhý odvoz na trvanlivý a máme teprve prosím pěkně červen, takže jakoby na zimu to asi bude hodně velký. Víme, teď si připravíme tady sklízeň. Teď je otázka, co budeme dělat ječmenem, protože pivo už asi teda letos dělat nebudu, minimálně ne z tohohle, takže to asi uskladníme teoreticky na horší časy nebo potom na nějaký prodej třeba by se i dalo použít. Může být, použiju zase zaměstnance, možná bych se něco, ale to se všechno prostě prodává v zimě, no to nemá smysl se ani dívat. Protože prostě rouru si nech. Já jsem chtěl, aby si sklízel a já ti teda budu odvážet, burče. Takže já to hned za ním teda vemu, předpokládám, že to bude potřeba zorat. Jo, slámu vlastně budu potřebovat taky hned brát, pravda, no, vidíš, máme to hodně. Tady jsem teda herbicidoval, jak jsem již řekl. Takže, jo, sorry. Něco vemu narychlo. Vemu jifu. Odhodím tu pšenici. Já jsme dělali vlastně big buggy, teď naposled, že jo, pro slepice. To má špatnou stranu. Vpravo, já potřebuji vlevo. Tak, děkuji. Tak ten trochem tam bylo, on tam vysypal jak. Tak, tohle se teda uskladňuje pšenici, byť jsem si minule koupil ten vlek, ale tak když máme tady ifu, která už má i tu korbu vyměněnou, tak proč ne. No, zároveň se teda hned si podívat, co tomu bude chybět, nebo co to bude chtít. Já nevím, jestli jsem tam oral, nebo co to tam, jak to tam bude vypadat. Nepotřebuje zorat, ale bude podíl potřebovat asi ani. Vápno taky, to jsem vlastně rozhazoval. To vypadalo dobře, takže bychom to mohli jenom skypřítit lehce. A mohli bychom tam nahodit trávu.
trávu, to je základ, jak jsem zmiňoval, už mi tam to seno, už tam beru ve velkým, dochází. Tak, aby si nerozjezdí brambory. Ježiš, jak ty se zase jedeš, on tam má furt problém s tím koncem toho pole. Počkej, já musím ještě sebrat tu slámu. To je to, oč tu běží, no a to budu muset za něj udělat, protože... Ano, počkat, až ještě dojede řádek sem. Mezi tím začneme sbírat slámu, to hodím na timelapse, protože dneska si teda dám hodně timelapsů a víc práce. Takže je tady toho fakt hodně. Vemu si na to, počkej, tady bychom vlastně mohli doplnit to kravský mlíko. Rovnou ho asi odvíst. Tak to uděláme ještě před tím vším, ten kombajn mezi tím ještě udělá aspoň štráfek. No a pak nás čeká, tady máme teda zasazený, co jsme vůbec zasadili tady? Pšenici, tady máme ječmen, tady pšenici, no to jsou všechno komodity, které samozřejmě sbíráme a využíváme, zase to zaklapně, neuvízíme mouchy. Když je to natrvanlivý, tak tam předpokládám, že to nějak filtrujou. Či něco takového, tak tam by snad ty mouchy nepropadly. A pak máme až na srpen, sklizení těch brambor. Tam je podstatné, že dneska tam musí růstat tráva. Pak ať se děje, co se děje. Chtěl bych si koupit nové zase vozové vozidlo, pokračovat v těch obměnách toho vozového parku. Aby jsme trošku na obměnách, zase bych si koupil dodávku na vožení palet a na tady ty věci, jak furt používám tu AVI, tak abych něco místo AVI, tak jenom, že to je zase penízky, já potřebuji teď na sklizení peníze. Ale tak koukneme k řezníkovi. Mohli jsme potom i to kozí mlíko, no to se ještě tohle ještě málo relativně, ale tak myslím si, že nějaký to maso na prodej. Asi prodám, no, prodám ty telata nějaký, který se narodili, protože je toho fakt dost, no, už to neuživím, to téměř 100 krav, to je prostě strašně velký číslo. Strašně velký číslo, ale jinak to funguje, ekonomika jde dobře. Pomoc někde je blokován objektem, to bude asi ta IFA. To bude asi ta IFA, blbě daná. No tak já ho rovnou takhle vemu borca. No. Ať se rozjede. Mám IFU, než se rozjede. Vždyť to znáš. Pojď. Říkám, pojď. Tak, to je dobré, to je dobré. To je velice kvalitní. Tak, tohle by nám mohlo stačit. Já si myslím, že ty víc ani v sobě nemáš. No furt to tam, ale to už tam dává jenom vyloženě z té sklizně. Zase uhnu. Tady to teda budu muset za něj dodělat. Evidentně. Tak, přesuneme se zpátky do Zetulka. No tam nechal uprostřed cesty, no ale hej. Tak, já to rychle hodím do té mlékárny. Jak jsem řekl, letošní druhý závod plný cisterny kravského mlíka, to je začátek června. Moc se mi to líbí, už tam na mě vzývají palety. Bych to nejradši odvezl, teď je ta cena mizivá, to víme, takže... Já tady hlavně to potřebuji odvízt, aby jsem to mohl, abych neblokoval krystala. Ten může mezi tím dělat nějakou jinou práci. A jdu na tu slámu, no tu se beru v timelapsu, ať nezdržu a dneska fakt uděláme hodně práce, nebo co nejvíc, aspoň na epizodu. Takže tam hodím maximálně nějaké úsměvné fotky z léta, což se celkem hodí, když je zima. Aspoň se trošku zahřejeme, jak se tam splavu v tom poli prašným při té sklizni, ale s mléka mám teda jakoby osobně radost největší. Tohle stočíme, odvezeme a jdeme na to.
No jak můžete vidět, sklizeň v plném proudu. Já si tady ještě teda s dovolením dodělám, tady sbírám tu slámu, ale ještě si tady dodělám ten rožek, abych mohl sbírat slámu a mohl poslat zaměstnance to skypřit hned rovnou. Ať nám to ocípá. 14 000 na kontě, 15, takže zatím jakoby spokojenost. Ale i sláma bude, byť se nám taky krátila, ale o slámu strach nemám. Ale funguje to a frčí to úplně noblesně. Takže co víc dodat. Krásné záběry, to jsou momentky, ty bude. Skoda ty story si nehybu. Ale H-man bude, všechno bude. Takže si myslím, že jsme v pohodě. Ale tady teď musíme zasadit hlavně tu travu. A já jsem právě přemýšlel, to jsem chtěl hlavně taky říct, že bych to, že tam rozhodím mrvu. Já jich mám tolik, moc jí nejedu. A té trávy to neublíží, ba naopak. Bude aspoň první sklizeň vydatná. Že bychom to nepotřebovali, se říct fakt nedá. Tak já takhle tady sjedu ještě ty kousky a tam ho nechám pokračovat. 43% to on už zvládne sám. Mistr. A my pokračujeme, já to svezu do síla, slámu ještě vyzbírám a pak se vrhneme zase na to kypření a rozhazování té mrvy, potažmo sázení té trávy. No a bude červenec a můžeme zase se přesunout na pole číslo 2, takže potom ani potom. Tak tady to odvezeme a pokračujeme. Jízdica, ustav muziku. Já ti počkám. No ty mi počkáš, tak ty mi počkáš, tak já jdu, taky šen. No ty brambory, to se děsím. To jsem si něco vymyslel, story mám sice pěkný, ale ještě budu muset prostě odřezat, ale tady to nebude řezat, já předpokládám, že budu se koupit tu základovou tu. No jak se to řekne, odřezání tý natě zelený. Protože ten stroj jenom vyorává ty brambory jako každý, ale určitě nebude řezat nať. To bude stát 10 000 minimálně, takže se na to si taky budu muset nechat. Ale ještě si chci kouknout tomu řezníkovi. Tak to vlastně nějak zrychlit, jak to trošku musím. Skoro, že to nemůžu zrychlit, jakoby já si sobě tady, ale jenom vám. No ale bohužel, někdo to dělá. No a je to, já si tady ještě v rychlosti odvezu teda H-man poslední, tamhle nechám borce, ať nám to hezky pří a jdeme si rozhodit tu mrvu. To bude jaký sranda, taky zabereme času. Kombajn jsem si přesunul, připravil, všechno prostě běží a našlapaný je to jako blázen. Tak, čím to budeme dělat? S krystalem? Krystalem? Krystalonem? Wow, UNCčkem, asi on, tohle tu, jaj! Kam si to vyjel neřáde, H-man, ale zde vyložím, bych mu prasat tu nohu, když... To jsem nechtěl, vyložit vpravo, účko. OK, sorry. No, vylož H-man. Tak, jen tak jakoby kontrola optická, kolik jsem si ho tam... Jo, to je pěkné. Pšenici tam taky dorveme, ovestra letos nemáme, ale H-manu máme relativně dost, tak je to fajné. Tak, další teda pro věc. Co já teď ale vemu, počkej, tady to takhle přistavíme tady ke vchodu nikam. Tak, stačí. Máme je dost, slama bude stačit, teď bude tady to bude. Jízda. Tak, kolik je tam?
Teď to UNCčko jsem měl poslední takové podezření, že nějak špatně plnilo. Ale tak jakoby asi se dá, no, musím se trošku... Tak, kolik, tady je málo, tak počkej, tak já doplním. Já doplním, skočím tady do UNC. Tak, na kolik mám 13 000 na kontě, to furt jde, to je pěkné. Tak, počkej, tady zkusím nabrat nějak. Počkej, O, jako je, tak. To fuškal, když to milujete. Není co řešit. A teď je otázka, na kolik to veme. Nebo kolik se tam vejde. Já myslím, že to už je strop, přesně. Přesně, teď je otázka. Otázka, 3 500 litrů, no teď to budu brát z toho kravína, to je jakoby jasný, to zároveň to potřebuji vykydat, tady to budeme tak na začátek, aby jsme se nějakým způsobem chytli a rozjeli. Že je to škoda nevyužívat, jako tým rvý jsem to říkal posledně. Ale práce ocípá, takhle by to šlo, jak na nový, tak po celý, tak takhle si to půjde příští rok, stala takhle farma naše Bergman i s vaší sledovaností, no tak jsme vyhráli. Tak není co řešit, já bych nejradši vzal opravdu, ale tu liasku, protože tady to bude souboj s tím UNCčkem to plnit. Já nevím, bych to rozhodil. Ale já do ní skočím. Teď jsem aspoň co se týče toho kydání, tak to tam takhle zapřáhnu a vypřáhnu. Co si budem povídat, to bude přece jen lepší. Mohl bych to asi zrychlit, že nějakým způsobem. Ať nám to odcípá a půjdeme na to setí, no budeme mít hotovo, co se červnu týče, pak můžeme popohnat čas, nakrmit krávy, protože ty teď žerou, jak se nám rozmnožili, odvíš toho řezníka, ale ještě hlavně zkontrolovat toho řezníka. Furt máme práce dost. Tohle to prostě mizí podstatně rychle, než tím UNCčkem. Pracovní Valtrud? Kde je Valtrud? Proba, to jsem nezaměstnal, ale smlouva měla psáno úplně co jiného. Valtrud. Tak kdo? Určitě tady Valtrud, a proč jel takhle? Jej, ty jsi Valtrud. Ty jsi Valtrud, no nic, tak já ti doplním. No, zaměstnal se toho pravý, jo, klasicky. No, tak teď jsem tomu dal zítka. Dobré, Silvestr se blíží. Musíme trošku jsme popili, jo, popijeme a budeme popíjet, počkej Valtrude, já tě otočím. Já jen tak trošku doplním, ať tam něco máš. Když už jsem tu, jo, logicky. Já tady musím zase dát pozor, abych neblokoval tady tam toho Valtruda. A předpůjmo, pracuji na tom. Jump a little higher to clear the ground. Every shadow of every girl, every time I turn around, I swear it's her. I second guess my every move. I hold my breath in case I run into you. Tak já tady vysypu, ale je to dobře, jak říkám, když by to takhle šlo celý rok, ale ha, za mě a prostá pohoda. Tak, tady to vrhneme zpátky, jsem to trošku vysypal na pole, ale sebral jsem to samozřejmě logicky. Tak, takhle vysypu, dojdeme ještě vykýrat zbytek. Takhle, špatně jdeš. No, pole připravení, hodíme tam tu travu a pojedeme se podívat k tomu řezníkovi. Máme pro dnešek padla.
Tak, pokračuj. No, udělám si ten samý postup, vysypu a doplním si. Myslím si, že ho nepředjede, nebo stihnou docela rychlej, frér. Mezi tím bych si mohl připravit taky směsnou krvnou dávku, protože teď už vím, že to plný prostě nevydrží. Oni fakt se teď rozežrali, kolik je tam teď schválně, to je prostě úplná katastrofa. Kozí, hele, kozí mlíko už bych taky, a to já sebou chtí vodu, což to tam dovezu, ale tady no, to je... To je děs, ještě že dávají to tolik toho mlíka, to je... Tak jsem zastavil, jsem se vykecával, když jsem zatáčel. Tam leží v té kopě hnoje, lol. Pozor, holky, vám to vyčistit. To je částečně. To jsou boční dvízka, těch jsem si snad životě nevšiml. Nemyslím ty venkovní, dáme ty boční. Tak, tohle by mělo si myslím, že na to polo jakoby stačit, si trochu říct. No, to je docela svižnější, svižnější než to oránčí kypření. Tak, ukaž se, jak to tady vedete, vy dva koumácí. No, nádhera, to je synchronizace. Práce, tak já ti tohle potom tam hodím, no nevím, jestli to bude stačit úplně na celý, ale já mimo Ursusa jdeme orat, jako by není co čekat. No, si ho máme připravený, všechno máme připravený, ta liaska, ta už tam rezne, ty brdy u toho. Já stejnkrát vám teď nebudu dávat, že jo, protože teď to nebudeme posouvat, protože umí rovnoměrně zase to. Takže jdem Ursus a on to zvládne, hele, kvůli, ten už se to tolik nadělal. Musíme se k němu chovat taky trošku úctivě, jako ke stroji, který už nám tady něco odpracoval, ale zase jsou doplněny, že to mám připravený, ty brďo, ale ten Silvestr se mnou udělá. Takže to je cajk, vlastně jsme se mohli podívat na stočení piva, tady je to, na co by se půjdalo dívat, ale dneska je pracovní téma. Tak, teď vybereme travu, ta se dá sázet celoročně. To je trava, ne, co tady je trava, jsou to nějaký solí bubí, boha. No, abychom sklidili solí bubí, proč to nezavřeš ten, tam nafouká? Zavřít kryt. Děkuji. Tak, a jdeme tam na kraj. Čekaj, já to mám vlastně zapnutý ty osiva z těch brambor, že jo. A jak jsem tam chvátal, nebo kde to bylo, počkej, tam musím vypnout, to já tam určitě nechci. To já tam určitě nechci, po pracovník doplňuje palivo, to jo, osivo, to ne, vypnu to, hnojivo, to koupit, to na ty fertilizéry a to, to taky potřebuju k urychlení, tak. No, celkem tohle vyšlo, jako by mám radost, to se opět docela fakt to... Jsem zase měl obavu, protože sklidit, že jo, sláma, zohrat, skypřit, pohnojit, ty bude ještě všechno to dělám na 10x, protože malý stroje, no tak je pravda, že jsem to dělal dlouho, ale dobře to dopadlo nakonec. Dobře se to nečekáme pracovat, protože zásobník je pravda, jo, mistr tady, jasný. To vyřešíme hned, já takhle přeběhnu, sorry, já ti jako bluknu na chvíli. Aspoň odpočím, protože tady ze Turek ten to má evidentně nejtěžší. Tak, počkej, vyplníme, ale jak jedou tady tři. To je pohled. Lechová kavalíria. Tak, tady to už teda potřeba teoreticky nebudu. Tak s tím uděláme stejný proces. To znamená, hodíme to zpátky do toho. No, máme definitivně hotovo, tohle už to dorazí. Tenhle taky a já už, i kdyby tomu tam rva nevystačil, jakože to asi mu bude chybět tady cancour. Tak už to nebudu dělat, tak pokojně jsme to zvládli. Bylo to celkem fuška a makačka.
A teď jdem teda za tím řezníkem, ale tam já nechci zase zprázdnout, když už tam pojedu, tak bych tam mohl, počkej, proč jsem necouval. No to je jedno. To je jako, uvidíme, co tady nepřekáží, když už teda pojedu k řezníkovi, tak bych tam měl zjít ty telata, že jo. A možná nějaký vejce na prodej, což to asi ani ne, ale čím to vem, když všechny tři traktory jsou zaneprázdněný, tady borec už to mezi tím oseje. Ještě můžeme teda kouknout na hrubou statistiku. Co to chce a nechce, ale myslím si, že tady to všechno úplně vlati. Zválet, jo, válet, pak budeme ještě, ano, pravda. Pravda pravdoucí, tady ještě pak budeme válet. Ale myslím si, že krásná práce, i pohnojeno je. I nějaký penízky zbyly, ale k tomu řezníkovi se musíme jak prokousat. Tak to asi vyhraje Zetor, hele, Zetor má hotovo. Zetor finish, co tamhle ta fronta, probohat si tam, co ty tam dělají? Čím to ještě stihneme, jsou synchronizovaný akvabely. No, tady ten Rauch a Ursus. Ursus je v podstatě taky hotov. Tak, takže tady to je super. Já ti děkuji, pane. Tady máš keši, můžeš žít. Tady to parkujeme a hodíme tam ty telata a jedeme k řezníkovi. Jedno pole máme vyřešený, no posuneme se trošku čas a zaměříme se už na další sklizeň, samozřejmě v příštím epizodě. Či historickém okénku, já už bych chtěl příště možná začít trošku už tu sklizeň těch brambor. Teda na to druhý pole člověče, nevím, trávu tam jakoby dávat zase nechci. To už bych měl fakt ty práce až. Ale co bychom tam pak mohli zasadit, co se sklízí a zároveň, no já se pak na to ještě kouknu, jsme co na podzim to tam nechali. Připravili si potom na nějaký podzimní osev něčeho zajímavého, třeba ty kukuřice nebo něco, protože lištu už taky máme, že jo, připravenou, takže bychom to vždycky mohli, jo. Pracovník přestal nečekaně pracovat, zásadník je prázdný, vím. Necháme, stačí tam akorát ještě, aby nepřekážel tomu Ursusovi, ale tam už si myslím, tak odvezu ty starý kravy, sice se trošku snížím produkci mlíka, ale jsem zase přesvědčen a vím, že za chvíli dorostou už tam ty první a bohatě to nahradí. Já to teď teda budu muset udělat, vyjdu se tam takhle, pustí mě to, nepustí. Vypravené vozidlo již není dostupné. Je. No asi si jel z toho. Tak, 11 měsíců, měsíc, 40 měsíců, to jsou oni. Tak ty vybereme a dáme jich tam třeba maximum, čili 5. Tak, ty tam odvezeme. Tak, jsme tady. Vyložíme mu to, ukáže, jak to teda zafungovalo, či nezafungovalo, jako vypadá to, že to nefunguje, možná tam dal jednu paletku a už měl takovou radost. Anebo, že by tam nic neměl u sebe, ať to je přece blbost, já mu posledně dával to kuřecí. Tam musím přece u sebe úplně, no, skopové. Já jsem to totiž neaktivoval, jaj, chyba, on se to tady neaktivuje samo. To druhý už je hotový, tak počkej, to ještě. Tak já si můžu posunout čas, teď tady je v klidu úplně. Tam ty borci už to snad budou mít, ne? Já teda ještě tady s dovolením přesunu toto. Erko, vybrat všech 5 do řeznictví, ano. Teď ještě teda řeznictví, roba hovězího, aktivovat. Tak. Dobré, tak počkej, jak jste na tom teda vidva, já tě ještě uhnu s tou mrvou. No, tam máš relativně dost. Tak, ty můžeš teda už odpočinout. Nemusíme to mít precízně a celé, ale máme vyřešeno, no. Máme vyřešeno. Akorát mě zajímalo u toho řezníka, tak co, rozjedeš se u toho řezníka, jak to funguje. Nebo jestli to tam bude fungovat. A tak o hodinu, když to posunu, tak se asi toho taky moc nestane. Tak, parkuju tady prostředek. Chodí tam to UNCčko, ale to vůbec nevadí. Tak počkej, já to teda v hodinku, opravdu jenom v hodinku, aby mi ten borec, jestli tam teda něco udělá z těch krav, aby viděl, jestli to fakt na ty palety jde, no už nám místo ani k místu nových palet.
To je špatné. Hodinka stačí, já nebudu bláznit kvůli tej travě. Ale když se na to teď podíváme, už jsem tam byl, tak se tam potneme. Přes. A jak reset. Dobře, já jsem tady, já chci do města. Pardon. Stoupit. Jo, ale fakt, že to funguje, to je bombica. Tak, takže jo, takže ty normálně funguješ, jedeš, jasný, 7, to je aktivovan. Tam musíme prostě počkat, až se nám to, jsme tam obchází nějaký ty slepice, aby jsme fakt měli co prodávat, no. Tak, dobrý, takže vážení přátelé, já tady to zapíchnu, protože není důvod asi, víc bych toho dneska nestihl, já se chci přesunout na tu pšenici rychle, nic jiného dělat nebudem, ani prodávat není důvod něco ve velkým, ještě jsem zavezl maximálně nějaký slepice a to všechno máme se sdělím. Příští epizodě v historickém okénku. Z této pozice bych vám chtěl popřát všechno nejlepší do nového roku. Pevně doufám a věřím, že se tu budeme scházet i nadále u těchto epizod s touto skvělou partou a komunitou farmingovou naší skvělou. A to je jediné mé přání. Takže to doufám, že tak bude i příští rok. A to je všechno. Takže ať se vám všechno daří v novém roce a doufám, že se tu budeme scházet. Mějte se moc krásně. Já děkuji ještě jednou za vaši podporu v celém roce na tomhle kanále. Rok byl celkem fajn, co se čísel týče nových serverů, map, lidí a tak dále. Bezvadná práce, moc se mějte krásně a už to neokecávám. Čus prostě, zdarec v novém roce, jsem tu s novou epizodou. Peace.